El Pasador de Oro 52. Tady 52 znamená i obsah alkoholu, takže milovníci trošku vysokoprocentnějších destilátů a rumů si tady právě mohou vyzkoušet další zajímavost. Tento rum je z Guatemaly, je vyráběný Solera systémem, obsah stáří je 6 až 15 let a finální dostařování potom ještě probíhá ve Francii v sudech po koňaku. Tady barva jak krabičky, tak etikety znázorňuje chuťový profil. Tady bychom se měli držet pro vás, abyste si našli chutě i vůně v ovoci, primárně marakuja, mango, broskev, takže hledat tyhle ty výrazné, ovocné, nasládlé tóny, jak ve vůni, tak v chuti. Hledejte a užívejte.